Spása. Naše spása se uskutečnila jeho zmrtvých stáním. Ježíšovo dílo spásy neskončilo na kříži. To, co se stalo poté, bylo ještě úžasnější. Třetí den po své smrti a po svém pohřbení ho Boží moc vzkřísila z mrtvých. Zatímco Ježíš vstal z mrtvých s novým životem, aby ho poskytl nám všem, hřích nechal navěky mrtvý. Je to podobné, jako když odsoudí zločince k doživotnímu žaláři. Je přirozené, že nechce vstoupit do žaláře, protože ví, že odtud se už nikdy nebude moci vrátit. Proto je odhodlaný za každou cenu odtud utéct. Aby k tomu nedošlo, policista ho připoutá a má ho pod dozorem. Je samozřejmé, že oba musí vejít do vězení. Ale zatímco ho policista nechá za mřížemi, on vychází svobodný a zločinec zůstává zavřený. Totéž učinil Ježíš, aby uvěznil náš hřích. Vzal ho sebou do hrobu, kde ho nechal zavřený. Třetí den Ježíš vyšel z hrobu, přičemž náš hřích v něm nechal navždy pohřben. Ve zmrtvých vstání Ježíš vítězí nad nejhorším následkem hříchu, nad smrtí. Můžeme proto vítězně zpívat. Kde je smrti tvé vítězství? Kde je smrti tvá zbraň? Kde je smrti tvá zbraň? Zbraní smrti je hřích a hřích má svou moc ze zákona. Chvála buď Bohu, který nám dává vítězství skrze našeho Pána Ježíše Krista. Ježíš svým zmrtvýchvstáním otevřel lidstvu všechny možnosti. Pokud někdo vstane z mrtvých, pak je všechno ostatní možné a jednoduché. Slepí vidí, chromí chodí, zarmoucení nacházejí potěšení a naději. Před lidským pokolením se otevřela brána. Uprostřed tmy zazářilo světlo. Nový život je možný. Radost, pokoj, trpělivost, porozumění, svobodu, spravedlnost a harmonii můžeme prožívat na tomto světě, protože Kristus vstal z mrtvých. Pokud Bůh vzkřísil Ježíše z mrtvých, pak může i nás osvobodit od všeho, co nám překáží žít plným životem. Od nespravedlnosti, útlaků, kolonialismu, závislosti. Pokud prostřednictvím vtělení svého syna přišel Bůh přebývat mezi lidmi, pak zmrtvýchvstáním Ježíše jeden člověk je již u Boha. Díky zmrtvýchvstání Ježíše se zcela obnovila komunikace mezi Bohem a lidmi. V Kristu více neexistuje smrt. V něm je všechno život. Vstal z mrtvých, je živý a dává nám život vzkříšeného. Nejen, že vstal z mrtvých, ale spolu s ním vzkřísil i nás.